Vážené vinařky, vážení vinaři, v minulém díle jsme si povídali o vinařských dotacích. V tomto díle bychom vám chtěli představit komplexní službu vinařského ráje pod jednou střechou. To znamená, na jednom místě vám dokážeme poradit s výběrem vhodné technologie, dokážeme vám poradit s výběrem vhodného rotačního titulu a ve spolupráci se společností ČSOB Leasing vám dokážeme poskytnout výhodné financování vašich dotací již od ročního úroku 0,5%. V případě zájmu o tuhle službu se na nás neváhejte obrátit a kontaktujte jednoho z našich obchodních konzultantů a my se na vás s Francescou budeme těšit.